Proč polovina světa závisí na místě, které většina lidí nedokáže ani ukázat na mapě? Existuje průliv. Úzký, stlačený mezi dvěma kontinenty jako hrdlo lahve. Na jedné straně Írán, na druhé straně Omán a Spojené arabské emiráty. Šířka? V nejužším místě pouhých 33 kilometrů. Méně než vzdálenost z Prahy do Berouna. A přesto tímto místem proudí každý den přibližně 1/5 veškeré ropy, kterou celý svět spotřebuje. Každý 5. litr nafty ve vašem autě. Každý 5. litr topného oleje. Každá 5. plastová láhev. Každý 5. kilogram umělého hnojiva, díky kterému existuje moderní zemědělství. Tohle místo se jmenuje Hormuzský průliv a jeho příběh nezačal ropnými vrty. Nezačal tankery. Začal tisíce let před narozením Krista, v době, kdy přes tyto vody plula koření, hedvábí, kadidlo a zlato. A kdy ten, kdo kontroloval průliv, kontroloval svět. Zůstaňte, protože to, co se tady odehrávalo po tisíciletí, vám změní pohled na mapu světa navždy. Část první. Místo, které příroda vytvořila jako past. Podívejte se na mapu Blízkého východu. Perský záliv, dlouhý úzký záliv táhnoucí se od jihovýchodu Iráku až po pobřeží dnešního Ománu, nevypadá na první pohled jako nic zvláštního. Voda obklopená pouštěmi. Horké, mělké, slané, ale příroda tady udělala něco geniálního a zároveň nebezpečného. Stvořila zásobu. Pod dnem Perského zálivu a pod pískem zemí, které ho obklopují, leží největší koncentrace ropy na celé planetě. Saúdská Arábie, Irák, Kuvajt, Irán, Spojené arabské emiráty, Katar. Tato oblast drží přibližně 48% všech prokázaných světových zásob ropy. Téměř polovinu toho, co zbývá v útrobách země. A všechna tato ropa, ať pochází z iráckých polí u Kirkúku, z iránských vrtů u Chuzistánu, z katarských plošin v zálivu nebo ze saúdských rezervoárů u Gharwar, má jedinou cestu ven. Jedinou. Hormuzský průliv. Není jiná možnost. Na severu je Irák bez přístupu k moři. Na západě je Saúdská Arábie, která sice má ropovodovou infrastrukturu vedoucí k Rudému moři, ale její kapacita je zlomkem toho, co průlivem proudí denně. Existuje ještě jeden ropovod přes Omán, ale i ten má omezenou kapacitu. Skutečnost je prostá. Pokud se Hormuzský průliv zavře, světová ekonomika dostane ránu, jakou ještě nezažila, ale proč zrovna tady leží tolik ropy? Proč ne v Evropě? Nebo v Africe? Nebo pod Antarktidou? Před přibližně 100 až 150 miliony let, v době, kdy po zemi chodili dinosauři a kdy ještě neexistoval žádný člověk, bylo celé toto území pokryto mořem. Teplým, mělkým, živým mořem. V tomto moři žili miliardy, možná biliony mikroskopických organismů. Řasy, plankton, drobní živočichové. Když umírali, klesali na dno a hromadili se vrstva po vrstvě. Organická hmota. Miliony let. Pod tlakem, teplem, bez přístupu kyslíku se tato hmota pomalu přeměňovala. Nejprve na kerogen, pak na ropu, pak na plyn. Geologická stavba regionu, sedimentární pánve, vápencové struktury, antiklinály vytvořila dokonalé zásobníky. Ropa se akumulovala v obrovských podzemních rezervoárech a zůstala tam čekající po desítky milionů let. Lidé ji začali hledat teprve před méně než 150 lety. Ale průliv tu byl dávno předtím. A byl důležitý dávno předtím, než kdokoliv věděl o ropě. Část druhá. Starověk, když prliv voněl kadidlem. Přeneste se o 4000 let zpět. Rok přibližně 2000 před naším letopočtem. Na březích Perského zálivu nevyrostly věžáky ani ropné plošiny. Rostly palmové háje a rybářské vesnice z nepálených cihel. Vzduch nevoněl naftou, voněl rybami, solí, pokud vítr přišel od jihu, kadidlem. Kadidlo. Dnes to vypadá jako bezvýznamná kuriozita, možná záležitost církevních obřadů, ale pro starověký svět bylo kadidlo tím, čím je dnes ropa. Bylo to palivo náboženství. Bylo to léčivo. Byl to symbol moci a bohatství a pocházelo z jediného místa na světě, ze stromů boswellia rostoucích v dnešním Ománu,
Jemenu a na africkém rohu. A aby se kadidlo dostalo do Mezopotámie, do Egypta, do Indie, do Řecka, muselo projít skrze Hormuzský průliv. Nejstarší civilizace, která tento průliv intenzivně využívala, se jmenuje Dilmun. Dnešní historici ji umísťují primárně na území dnešního Bahrajnu a přilehlého pobřeží. Dilmun byl obchodním uzlem civilizace. V sumerských textech je popisován jako čistá země, jasná země, místo, kde se obchodovalo se dřevem, mědí, textilem, drahými kameny a kořením. Lodě z Dilmunu pluly k sumerským městům Ur a Lagaš na severu a k civilizaci údolí Indu na východě. Pak přišli Sumerové, pak Akadané, pak Babyloniané. Všechna tato impéria věděla, co leží na jihu. Věděla, že kdo ovládá průplav, tehdy ještě beze jména, prostě místo, kde záporky moře se stýkají, ten drží klíč k obchodu. Ale největší obchodní civilizací starověkého Perského zálivu nebyli Mezopotámci. Byli to Arabové ze severního Ománu a pobřeží dnešních Emirátů, lidé, kteří v odborné literatuře vystupují jako kultura an-Nar, nebo později jako Dilmunité a jejich nástupci. Tito lidé stavěli lodě z datlovníkového dřeva, sešívané provazy z kokosových vláken, bez jediného hřebíku. A s těmito loděmi, dhau, jak se jim říkalo, přepravovali zboží od Indie po Egypt a zpět po tisíce let. Potřebujete si to vizualizovat? Představte si přístav z doby okolo roku 1000, před naším letopočtem na místě dnešního Maskatu nebo Suharu v Ománu. Je ráno. Horký vítr přichází z pouště. Na molu jsou vyloženy pytle s kořením, pepř, skořice, kardamom z Indie, balíky tenkého indického plátna, ingoty mědi z ománských dolů. Někdo vyjednává hlasitě. Translator překládá mezi arabštinou a dravickým jazykem. Loď se chystá plout na sever skrze průliv do Perského zálivu, do Mezopotámie. Průliv byl tehdy přesně tím, čím je dnes. Hrdlem. Místem, kudy muselo projít vše. Část 3. Peršané, Řekové a první velká moc prlivu. Okolo roku 550 před naším letopočtem se na světové scéně objevila síla, jakou region ještě nezažil. Kýros Veliký. Perská říše. Za méně než 30 let Peršané ovládli území od Egejského moře po hranice Indie. A samozřejmě ovládli Perský záliv a Hormuzský průliv. Pro Peršany byl průliv součástí jejich světa. Byl to jejich vnitřní průjezd. Perská flotila měla základny po celém zálivu. Rybáři, obchodníci a námořníci, kteří přes průliv pluli, platili daně perským správcům. Bohatství Indie, Arábie a Afriky proudilo přes Hormuz do perských měst, do Pasargat, do Persepole, do Súzy a pak se stal Alexandr. Rok 326 před naším letopočtem. Alexandr Makedonský se vrací z Indie. Část jeho armády pluje zpět přes moře, právě skrze Hormuzský průliv. Admirál Nearchus vede flotilu z ústí Indu podél pobřeží dnešního Pákistánu a Íránu. Zaznamenává to, co vidí. Píše o ostrovech, o pobřeží, o průlivu a pokud jde o Hormuz, tehdy ještě ne pod tímto jménem, zaznamenává místo, kde Arabské moře přechází do zálivu. Místo, kde vítr mění směr, kde vody jsou mělčí, kde je třeba být opatrný. Po Alexandrově smrti si jeho nástupci Seleukidé udrželi vliv nad Persiou a zálivem, ale nikdy tak pevný jako Peršané. Do vakua vstoupili Partové, iránský lid z jihovýchodu dnešního Turkmenistánu, kteří po staletí ovládali Irán a s ním i průliv. Pak okolo roku 224 našeho letopočtu Sásánovci. Poslední velká perská dynastie před islámem. Pod Sásánovci dosáhla perská kontrola nad průlivem svého vrcholu. Sásánovská flotila kontrolovala přístupy do zálivu. Obchod s Indií, s Arábií, s Afrikou, vše procházelo sásánovskými celnicemi. Vybírali se daně, kvetla obchodní města na březích zálivu a průliv zůstával tím, čím byl vždy, tepnou světového obchodu. Ale pak přišlo 7. století a svět se změnil. Část 4. Islám a nová éra prlivu. Rok 632 našeho letopočtu. Prorok Muhammad umírá v Medíně.
Za méně než 20 let arabské muslimské armády dobydou neuvěřitelné množství území. Sýrii, Egypt, Perziou, část Byzantské říše. Sásánovská Persie padla a Perský záliv, dosud perská doména, se stal Arabským mořem. Pro obchodníky na březích průlivu to neznamená konec. Naopak, islám od svého počátku byl vstřícný k obchodu. Sám prorok Muhammad byl obchodníkem. Islámská právní tradice, šaria, má propracovaná pravidla pro obchodní smlouvy, pro lodní přepravu, pro pojišťování zboží, pro věřitele a dlužníky. A arabské národy, které islám přinesly, byly z velké části národy námořníků a obchodníků. V 8., 9. a 10. století, v době, kdy Evropa procházela temným středověkem, byl arabský svět centrem civilizace. Bagdád byl největším a nejbohatším městem světa. A veškeré obchodní lodě, které zásobovaly Bagdád zbožím z Indie, z Číny, z jihovýchodní Asie, procházely Hormuzským průlivem. Teď si musíme promluvit o jednom jménu. Jménu, které průlivem dalo jeho dnešní název. Hormuz. Přesněji, Jazírat Hormuz. Ostrov Hormuz. Ostrov leží přímo v průlivu, na íránské straně. Dnes je to malý, skoro opuštěný ostrov s rudou zemí bohatou na železo, vzácné nerosty a sůl. Ale mezi 10. a 14. stoletím byl Hormuz jedním z nejbohatších obchodních měst světa. Původní město Hormuz, Starý Hormuz, stálo na pevninském pobřeží, přibližně na místě dnešního Mínábu v Íránu. Bylo to sídlo lokálního perského království, které ač malé bylo mimořádně bohaté díky poloze u průlivu. Vládci Hormuzu vybírali mýtné od každé lodi, která přeplávala průliv. Každé balení pepře z Kóžikódu. Každý pytel bavlny z Gudžarátu. Každý slon z jihovýchodní Asie. Marco Polo navštívil Hormuz dvakrát v roce 1271 a 1293. Zanechal popis, který nám umožňuje vidět průliv v těchto staletích. Popisuje město jako mimořádně horké. Nejhorší horko na světě, říká, ale přitom bohaté a žijící. Popisuje obchodníky ze všech koutů světa. Popisuje lodě z indického týku a kokosových vláken. Popisuje horké víno, které se po fermentaci stává léčivem. A popisuje průliv jako místo, které je klíčem k celému Indickému oceánu. Kdokoliv kontroluje toto město, kontroluje veškerý obchod mezi Orientem a Okcidentem. Marco Polo to napsal ve 13. století. Mohl to napsat dnes a byl by stejně tak přesný. Část 5. Portugalci a první evropská kontrola. Prlivu. Zde se příběh mění. Dramaticky. Rok 1498. Vasco da Gama obepluje mys Dobré naděje a dorazí do Indie. Poprvé v historii existuje námořní cesta z Evropy přímo do Asie, aniž by bylo nutné procházet přes arabský svět, přes Hormuz, přes Benátky, přes Konstantinopol. Přímá cesta. Přes Atlantik. Kolem Afriky, na východ, ale Portugalci byli chytří. Věděli, že pouhá cesta nestačí. Obchod s Indií procházel stále z velké části přes Perský záliv a Rudé moře. Aby Portugalci kontrolovali indický obchod, museli kontrolovat tyto průlivy. Rok 1507. Afonso de Albuquerque, jeden z nejbrutálnějších a nejgeniálnějších dobyvatelů v historii, přistane u ostrova Hormuz. Na ostrově vládne dětský sultán. Albuquerque ho přinutí uznat portugalský protektorát. Hormuz se stává de facto portugalskou pevností. O 4 roky později, v roce 1515, se Albuquerque vrátí s flotilou a tentokrát ovládne Hormuz úplně. Staví pevnost Forte de Nossa Senhora da Conceição, jejíž zbytky stojí na ostrově dodnes. Pevnost z lokálního rudého kamene, s tlustými zdmi, s bastiony obrácenými do průlivu. Co to znamená pro obchod? Pro místní obyvatele? Každá loď, která chtěla projet průlivem, musela zaplatit Portugalistu. Každý arabský obchodník, každý perský námořník, každý indický kupec, všichni museli projít pod dohledem portugalských děl. Kdo odmítl, byl potopen nebo zabit. Albuquerque nebyl diplomat. Byl to námořní imperialist v nejryzejší podobě, ale Portugésa na Hormuzu
nevydržela věčně. Po celé 16. století čelili tlaku Osmanské říše ze severu, perských Safávidů z pevniny a muslimských obchodních mocností z Indie. Pevnost se bránila, ale postupně slábl zájem Lisabonu o vzdálené výspy impéria. Hormuz byl příliš daleko, příliš drahý na obranu. Rok 1622. Přichází konec. Část 6. Šáh Abbás, Angličané, a konec Portugalie na prlivu Šáh Abbás Peripermsperi Safávid, jeden z největších iránských panovníků v historii. Za jeho vlády dosáhla perská Safávická říše svého vrcholu. Nová krásná města, obchod, kultura, architektura a Šáh Abbás věděl, že bez Hormuzu je Persie zavřená. Bez průlivu nemá Irán přímý přístup k oceánskému obchodu. Ale Šáh Abbás byl také pragmatik. Sám nemohl Hormuz od Portugalie dobít. Potřeboval spojence na moři. A spojence našel tam, kde by ho nikdo nečekal, v Anglii. Angličané, přesněji britská východoindická společnost, měli své vlastní důvody nenávidět Portugálce. Portugálci blokovali britský obchod s Indií, kde se oba národy střetávali o přístup k místním panovníkům a obchodní stanice. Když přišel signál od šáha Abbáse, Britové neváhali. Rok 1622. Společná persko-britská vojenská operace. Britské lodě zaútočí na Hormuz z moře. Perská armáda zaútočí z pevniny. Portugalia se brání, ale šance nemá. Po několika týdnech boje pevnost padne. Přívlastek nedobytná se rozplyne v horkém ománském vzduchu. Šáh Abbás oslavuje. Ale taky si uvědomuje, že přítomnost Britů v zálivu není zadarmo. Obchod se rozděluje. Persie získá pevninský Hormuz, Britové budou mít výhody v obchodních právech. Nová rovnováha moci. Starý ostrov Hormuz přichází o svůj obchodní věhlas. Obchod se přesune jinam, do Bandar Abbás na íránském pobřeží, pojmenovaném přímo po šáhu. Ostrov Hormuz postupně chátral. To bohaté město, které popsal Marco Polo, zmizí. Zůstanou jen ruiny červené pevnosti, která dnes přitahuje turisty. Ale průliv sám? Ten nechátral. Ten zůstal důležitý? Část 7. Britové, arabské knížectví a venkobchodní chlupič. 18. a 19. století přineslo do průlivu Brity ve zcela nové roli. Nejen jako obchodníci, jako správci, jako policisté Indického oceánu. Britská Indie, to byl fenomén, který přeformoval celý Indický oceán. Lodě britské východoindické společnosti pluly milionové zboží. Hedvábí, bavlna, koření, opium, vše proudilo přes Perský záliv nebo kolem arabského poloostrova. A průliv byl vždycky rizikovým místem. Na jižním pobřeží průlivu, na území dnešních Spojených arabských emirátů, žili kmeny arabských námořníků, kteří Britové nazývali piráty. Tuto část pobřeží Britové nazvali pirátské pobřeží, Pirate Coast. Kmeny, zejména Kawasim, napadali lodě plující průlivem. Z britského pohledu to byl pirátství. Z pohledu Kawasimů to bylo právo na kontrolu vod, které jejich předkové obývali po staletí. Britové vedli 2 vojenské výpravy v roce 1809 a 1819. Druhou z nich zničili loděnice Kawasimů, spálili jejich flotilu a přinutili arabské kmeny podepsat sérii smluv. Tyto smlouvy, truce, dali oblasti dnešní název Trucial States, neboli smluvní státy. Dnešní Spojené arabské emiráty jsou přímými dědici těchto smluvních knížectví. Britové takto vytvořili systém, který přetrval přes 150 let až do roku 1971, kdy byla vyhlášena nezávislost emirátů. Británie garantovala bezpečnost průlivu. Lodě mohly plout. Obchod tekl a Britové měli základny po celém zálivu. V Bahrajnu, v Muskatu, v Adenu. Ale jedna věc se v 19. století změnila naprosto zásadně. Ve dne nevídaná noční hodina tohoto příběhu. Pod písek se kopalo jinak. Průzkumníci se ptali jiných otázek, chemici analyzovali vzorky z podloží a pomalu, nezadržitelně se ukazovalo, co leží pod zemí. Část 8. Ropa.
Jak prliv získal svůj dnešní smysl, ropa v Persii. Rok 1908. Britský průzkumník William Knox Darcy, ve skutečnosti Australan, ale to je detail, získal v roce 1901 od perského šáha koncesi na průzkum ropy v celé Persii s výjimkou severních provincií. Za 7 let vytrvalého hledání, kdy peníze docházely a investoři ztráceli trpělivost, konečně 26. května 1908 vrtná souprava u Masjed Solejman v jihozápadním Íránu narazila na ropu. Byl to první velký nález ropy na Středním východě. Okamžitě bylo jasné, co tato ropa potřebuje. Cestu k moři. A ta cesta vedla jihem přes Íránské hory k zálivu a pak skrze Hormuzský průliv do světových oceánů. Postavila se rafinerie v Abádánu na ostrůvku při ústí řeky Karun do zálivu. V roce 1913 to byla největší rafinerie na světě. Británie vytvořila Anglo-Persian Oil Company, předchůdkyni dnešního BP. A ropné tankery začaly plout Hormuzským průlivem. Pak přišla první světová válka. Britská válečná loďstvo přešlo z uhlí na mazut. Ropa přestala být luxusem. Stala se strategickou nutností. Kdo má ropu, ten má sílu. A kdo kontroluje průliv, kudy ropa teče, ten má moc. Ve 20. a 30. letech přišly další nálezy. Irák 1927, Kuvajt 1938, Saúdská Arábie 1938, Katar 1939, zátoky a pobřeží, která byla po staletí skromnou rybářskou oblastí, se proměnila. Americké společnosti přišly do Saúdské Arábie. Britské zůstaly v Íránu a Iráku. Holanďané a Britové se dohodli na jemenském Adenu. A průliv? Průliv se stal tím nejcennějším geografickým bodem na planetě. Pojďme si teďka říci čísla, protože čísla tady mluví za vše. Dnes přes Hormuzský průliv proudí přibližně 20 milionů barelů ropy denně. 1 barel ropy, Šeňan s ním odpadá 9 litrů, 20 milionů barelů, čili vlastně přibližně 3 miliardy a 180 milionů litrů ropy každý den. Ve 2 proudech, jeden do zálivu, jeden ze zálivu, pluje přibližně 80 až 100 tankerů denně. 1 tanker každých 14 až 18 minut. Saúdská Arábie exportuje přes průliv přibližně 7 milionů barelů denně. Írán 3,5 milionu, přestože v závislosti na sankcích kolísá. Irák téměř 4 miliony. Kuvajt, Emiráty, Katar, dohromady dalších 6-7 milionů. Největšími odběrateli jsou Čína, Japonsko, Indie, Jižní Korea a Evropa. Čína sama přebírá přibližně 18% veškerých světových dodávek ropy z průlivu. Ale je tu ještě jeden faktor, o kterém se méně mluví. Zemní plyn. Katar je druhý největší exportér skapalněného zemního plynu na světě, hned po Austrálii. Veškerý katarský LNG, skapalněný na poloostrově Ras Laffan, musí projít průlivem. Každý, jediný, metr krychlový. Teď asi můžete pokládat otázku. A pokud ne, měli byste, co by se stalo, kdyby se průliv zavřel? Část 9. Scénář apokalypsy. Co když se průliv zavře? Není to teoretická otázka. Průliv byl ohrožen skutečně a pokaždé, když svět tušil, že by se mohl zavřít, cena ropy vyskočila ještě předtím, než k uzavření vůbec došlo. Ale proveďme myšlenkový experiment. Průliv se zavře. Co se stane? 1. hodiny. Nic. Svět má zásoby. Ropné tankery jsou roztroušeny po oceánech. Ropné rezervoáry v Saúdské Arábii, Kuvajtu, Emirátech jsou plné. Strategické ropné rezervy USA drží přibližně 700 milionů barelů. Zásobu na přibližně 35 dnů. První týden začínají spekulace na komoditních trzích. Cena ropy stoupá. Nejprve o 20%. Pak o 40%. Obchodníci vědí, že zásoby nejsou nekonečné. První měsíc. Zásoby se tenčí. Cena ropy přesáhla dvojnásobek. Elektrárny, které jedou na mazut, začínají omezovat výrobu. Cena pohonných hmot zdražuje dramaticky. Zemědělství, závislé na ropě přes hnojiva, pesticidy a pohonné hmoty, začíná cítit krizi. 3 měsíce. Ekonomiky závislé na importu ropy, Japonsko, Jižní Korea, většina Evropy, vstupují do recese.
Průmyslová výroba klesá. Doprava se zdražuje, pak omezuje. Potravinové ceny stoupají globálně, protože zemědělství a distribuce jsou závislé na ropě. 6 měsíců, světová ekonomika se nachází v nejhorší krizi od druhé světové války. Alternativní zásobovací cesty, Suez, Červené moře, ropovodové projekty nestačí pokrýt ani zlomek výpadků. Politická nestabilita v závislých zemích stoupá. Tohle je scénář, který drží světové vlády v noci vzhůru. Tohle je důvod, proč US Navy udržuje v zálivu stálou přítomnost. Proč jsou na Bahrajnu desítky tisíc amerických vojáků. Proč britské, francouzské a japonské válečné lodě průliv pravidelně monitorují. Ale Hormuz nebyl jen hypotetickým rizikem. Byl místem skutečných válek a skutečných krizí. Část 10. Tankerová válka, kdy prliv opravdu hořel 80. léta 20. století. Irán a Irák jsou ve válce, nejdelší a nejkrvavější konvenční válce od druhé světové války. 8 let bojů, přibližně 1 milion mrtvých. A průliv se stane bojištěm. Irácký prezident Saddam Husajn rozhodl v roce 1974, frustrován z nerozhodných pozemních bojů, zaútočit na iránskou ekonomiku tím, co ji živí. Na ropu. Iráčtí piloti v letounech Mirage F1 a Tu-22 začali útočit na iránské tankery plující z Charge Island, ropného terminálu v zálivu. Irán odvětil. Irán začal útočit na tankery třetích zemí, které zásobovaly státy podporující Irák, zejména Kuvajt. Propukla to, co historici nazývají tankerová válka. Mezi lety 1984 a 1988 bylo v zálivu napadeno více než 400 lodí. Bezpečnostní pojistky tankery opustit zálivu dramaticky vzrostly. Pojistné za tankery šlo nahoru o 1000%. Kuvajt požádal USA a Sovětský svaz. Obě supervelmoci, přistupte prosím do situace, o ochranu svých tankerů. Obě strany souhlasily. US Navy znovu vlajkoval kuvajtské tankery pod americkou vlajkou, operace Ernest Will, a doprovázela je vojenskými plavidly přes průliv. A pak přišel tragický moment. 3. července 1988 USS Vincennes, americký křižník, omylem sestřelil iránský civilní letoun Iran Air Flight 650. Všech 290 osob na palubě zahynulo. Velitel křižníku si spletl dopravní letadlo s vojenským letounem. Tragická chyba, jejíž ozvěna trvá dodnes v iránsko-amerických vztazích. Válka skončila v srpnu 1988 příměřím. Průliv zůstal otevřený, ale za obrovskou cenu. A nikdo nezapomněl, jak blízko byl Hormuz k uzavření. Část 11. Irán a hrozba. Uzavření prlivu. V moderní době dnes je hrozba uzavření průlivu spojena především s jedním jménem. Irán. Irán sám říká, a říká to nahlas, a říká to opakovaně, že pokud bude jeho ekonomika paralyzována sankcemi, pokud bude napadena, pokud bude přinucen do rohu, má možnost zavřít průliv. Irán kontroluje severní břeh průlivu po celé jeho délce. Má na ostrovcích Abu Musa a Greater a Lesser Tunb, sporných ostrovech, obsazených Iránem v roce 1971 a stále nárokovaných Emiráty, vojenské základny. Má protilodní střely rozmístěné podél pobřeží a na ostrovech. Může Irán průliv skutečně uzavřít? Vojensky. Po omezenou dobu ano. Iránské námořnictvo, přestože není srovnatelné se US Navy, má schopnosti v asymetrické válce. Rychlé čluny revolučních gard. Podvodní miny. Protilodní střely. Útok raketami a člunky na tankerové trasy by mohl efektivně zastavit provoz přes průliv na dny, možná týdny, ale tady přichází to, co Irán vždycky dobře věděl. Uzavření průlivu by poškodilo Irán stejně jako jeho protivníky. Iránská ropa taky musí projít průlivem. Iránské příjmy z exportu ropy závisí na průlivu. Uzavřít průliv by bylo ekonomickou sebevraždou, a tak průliv funguje jako oboustranná zbraň. Hrozba je mocná přesně proto, že je nevěrohodná. Nebo spíše, přesně proto, že nikdo si není jistý, jak daleko by Irán šel. V roce 2019
Po sérii záhadných útoků na tankery v zálivu USA obvinili Írán, Írán vinu odmítl, svět se opět podíval na Hormuz a vydechl. Lodě byly poškozeny. Nikdo nezahynul. Průliv zůstal otevřený, ale signál byl jasný. Hormuz není bezpečný. V roce 2020, po americkém zabití íránského generála Qásema Sulejmáního, hrozilo přímé vojenské střetnutí. Průliv by v takovém scénáři byl prvním bojištěm. Nestalo se. Ale kdo sledoval dění, věděl, jak tenký je ten led, po kterém světová ekonomika chodí každý den. Část 12. Geopolitika prlivu. Dnes přibližme se k současnosti. Rok 2024 a 2025. Průliv je dnes regulován mezinárodním mořským právem, konkrétně úmluvou OSN o mořském právu, UNCLOS, z roku 1982. Ta definuje průlivový průchod, právo lodí procházet průlivem bez povolení pobřežního státu. Írán a Omán jsou smluvními stranami. Pravidla jsou jasná. Průchod je právo. Ale právo a realita jsou dvě různé věci. USA drží v zálivu 5. flotilu, sídlící v Bahrajnu. Přibližně 3000 až 5000 vojáků na palubách lodí. Letadlové lodě pravidelně operují v blízkosti průlivu. Torpédoborce, křižníky, ponorky. Americká vojenská přítomnost je trvalá a masivní. Proč? Protože Perský záliv bez americké vojenské přítomnosti by byl jiným místem. Saúdská Arábie, Emiráty, Kuvajt, Bahrajn. Všichni závisí na americké bezpečnostní záštitě. Bezpečnostní architektura zálivu je americká. Ale tento stav se mění. Čína, největší odběratel ropy z průlivu, buduje svoji vlastní vojenskou přítomnost. V Džibutí u ústí Rudého moře má Čína první zahraniční vojenskou základnu. V zálivu samotném zatím ne. Ale obchodní přítomnost je obrovská. Čínské státní společnosti investovaly stovky miliard dolarů do infrastruktury v Saúdské Arábii, v Emirátech, v Iráku. V roce 2023 přišla diplomatická senzace. Čína zprostředkovala normalizaci vztahů mezi Saúdskou Arábií a Íránem. Dva největší rivaly zálivu, kteří spolu víc než dekádu neměli diplomatické vztahy, obnovili ambasády. Čína hrála roli, která dříve příslušela USA. Signál byl jasný. Geopolitická mapa zálivu se překresluje. Americká dominance není samozřejmostí, jakou byla v 90. a 0. letech. A průliv? Průliv stojí uprostřed všech těchto přesunů moci. Jako vždy. Jako po celou svou historii. Část 13. Energie budoucnosti. Bude ještě prliv důležitě? Přijde čas, kdy průliv přestane být důležitý? Teorie je lákavá. Svět přechází na obnovitelné zdroje. Elektromobily nahrazují spalovací motory. Solární a větrná energie přebírají výrobu elektřiny. Ropa ztrácí na důležitosti. Ale realita je složitější. Za prvé, přechod trvá. Mezinárodní energetická agentura předpovídá, že globální poptávka po ropě dosáhne vrcholu někdy v průběhu 30. let tohoto století. Ale vrchol neznamená konec. Ještě v 50., 60., 70. letech bude svět potřebovat obrovská množství ropy a zemního plynu. Průliv bude pro tyto dekády kritický. Za druhé, ropa není jen palivo. Přibližně 16% světové ropy se nepoužívá na energii, ale na výrobu materiálů. Plasty, syntetická vlákna, hnojiva, léčiva, asfalt, pneumatiky, voskovice. Tyto produkty nemají v dohledné době plnohodnotnou náhradu. I v postropném světě bude existovat poptávka po ropě jako surovině pro chemický průmysl. Za třetí, zemní plyn. Katar, Írán, oba leží u průlivu. Oba mají obrovské zásoby zemního plynu. Plyn je čistší fosilní palivo než ropa a uhlí. V přechodném období od Sperilény, kdy svět opouští uhlí, ale ještě ne plyn, bude katarský a íránský plyn velmi žádaný. A veškerý tento plyn musí projít průlivem. Za čtvrté, vodík. Saúdská Arábie a Emiráty investují stovky miliard dolarů do výroby zeleného vodíku,
vodíku vyrobeného pomocí obnovitelné energie a elektrolýzy vody a do modrého vodíku vyrobeného z plynu se zachytáváním CO2. Tento vodík bude exportován a mnohé exportní trasy povedou přes záliv a průliv. Takže ano, průliv se promění, jeho obsah se změní. Možná jednou budou přes Hormuz plout lodi naložené kapalným vodíkem místo ropy. Ale Hormuz jako obchodní tepna? Ta tu bude. Příroda to tak vytvořila. Geografie se nemění. Část 14. Lidé prlivu. Ti, kteří jsou neviditelní. Mluvili jsme o ropě, o geopolitice, o impériích a válkách. Ale průliv má taky jiný příběh. Příběh lidí, kteří tam žijí, pracují, milují, rodí děti. Na ománském pobřeží, v přístavech jako Kasab, žijí rybáři, jejichž předkové se plaví přes průliv po staletí. Jejich lodi, dnes s motorovými motory, ale stále ve tvaru tradičního dháu, plují každé ráno ven. Chytají ryby, které jsou v průlivu díky střetu studených a teplých vod mimořádně bohaté. Sardely, makrely, manty, žraloci. Na ostrůvcích u íránského pobřeží, zejména na ostrově Češm a ostrově Hormuz, žijí komunity, které jsou smíšenou arabsko-persko-africkou kulturou. Mnoho obyvatel jsou potomci otroků přivezených z Afriky v 19. a dřívějším století černí Íránci, takzvaní bandary, nebo lidé z pobřeží, mají svoji hudbu zar, tranční rituály s africkými kořeny, mají svoji kuchyni, pálkovou rybí omáčkou, datem a kořením. Mají svoji identitu, která nezapadá do žádné jednoduché kategorie. Na druhé straně průlivu, ve Spojených arabských emirátech, stojí dubajský přístav Jebel Ali. Největší přístavní terminál na Středním východě, jeden z 10 největších na světě. Ale kdo v tomto přístavu pracuje? Přibližně 90% pracovní síly jsou migranti z Indie, z Pákistánu, z Bangladéše, z Filipín, z Nepálu. Stavějí, nakládají, řídí jeřáby, spí v dělnických ubytovnách mimo město. Posílají peníze domů. Jejich jména se neobjeví v žádné knize o geopolitice Hormuzského průlivu, ale bez nich by se průliv zastavil. A pak jsou tu námořníci, posádky tankerů, průměrný tanker, supertanker třídy, VLCC, Very Large Crude Carrier, schopný nést 2 miliony barelů ropy, má posádku přibližně 30 lidí. Kapitán, první strážní důstojník, strojní inženýři, palubní personál. Většinou z Filipín, z Indie, z Ruska, z Řecka. Jsou na palubě 4 až 6 měsíců najednou. Proplouvají průlivem v noci i ve dne. Za bouří i za klidného moře. Za napětí i za míru. Jejich práce je každodenní. Jejich přítomnost je nezbytná. Jejich příběhy se nevypravují. Část 15. Závěr. Místo, které drží svět 4000 let obchodu. Kadidlo, koření, hedvábí, perla, ropa, plyn, Perské impérium, Řekové, Arabové, Mongolové, Portugaliané, Britové, Američané, Číňané, Starý Hormuz, Nový Hormuz, ruiny pevnosti, supertankery. Hormuzský průliv není jen geografická záchytná osa. Je to místo, kde se zrcadlí celá lidská touha. Po zdrojích, po moci, po bezpečí, po bohatství. Každá civilizace, která pochopila, co průliv znamená, se ho pokusila ovládnout. Žádné z nich to nevydrželo natrvalo. Průliv přežil všechny. Dnes, v roce 2025, je průliv znovu v centru velké geopolitické hry. Írán a USA, Čína a Amerika, Saúdská Arábie a Izrael, energetická tranzice a fosilní závislost. Průliv stojí na křižovatce všech těchto sil. Mlčky, 33 kilometrů úzký, nenahraditelný. A možná to nejdůležitější, co si z tohoto vyprávění odnést? Místo nezíská důležitost ze dne na den. Hormuz není důležitý proto, že tam někdo vystavěl infrastrukturu, nebo protože politici rozhodli, že bude strategický. Hormuz je důležitý proto, že příroda, geologií, geografií, klimatem takhle zvolila. Ropa stvořila evoluce mikroorganismů před 100 miliony let. Průliv stvořila tektonika desek. Obchodní cesty stvořily větry a mořské proudy. Lidé příběh psali, ale scénu vytvořila země sama.
Pokud jste si říkali, jestli místo, o kterém jste možná nikdy neslyšeli, má vliv na váš život, odpověď zní ano. Průliv je v každém litru benzínu, v každém plastovém obalu, v každém teploměru a každé léčivé tobolce, v každém stole z kompozitního materiálu. Ve světě, kde jsme svázáni zásobovacími řetězci, které obkrouží zeměkouli, Hormuz je jedno z míst, kde se všechny tyto řetězce stahují do uzlu. 33 kilometrů. Polovina světové energie. Tisíce let dějin. Hormuzský průliv. Teď víte, proč na něm záleží. A než odejdeme, musíte vědět, co stojí za tímto videem. Tyto obrazy, které jste viděli, starověká obchodní města, perské pevnosti, plachtící dhau, výbuchy tankerů ve válce, jsou uměleckou rekonstrukcí vytvořenou pomocí umělé inteligence. Není to dokumentace. Není to záznam. Je to vizuální interpretace historických faktů, navržená tak, aby vám přiblížila místo a čas, do kterého se kamera nikdy nedostane. Historické informace v tomto videu vycházejí z ověřených zdrojů, z akademické literatury, z primárních pramenů, z archivů. Ale pokud vás toto téma zaujalo a chcete jít hlouběji, sáhněte po odborné literatuře. Čtěte historiky, navštivte muzea, projděte si archivy. Skutečnost je vždycky složitější a krásnější, než co může ukázat jakékoliv video, ať ho vytvořil člověk nebo stroj,